Další zápas MMA Rebel z Ústí nad Labem vysílá Petra Neumana proti dalšímu z tvých svěřenců a tím je David Dvořák, 22-letý odchovanec Good Luck Gymu Hradec Králové, který ale už nějaký ten pátek nestál v oktagonu. Ano, Dáva se nám vracel po dvouleté pauze, měl problémy s kolenem a krátce potom, co vlastně nám přivezl vicemistra světa v hand-to-hand fighting z Ruska, tak se to koleno dostalo do takového stavu, kdy bylo potřeba tam malinko operativně zasáhnout a teď tady po dvouleté pauze opět na domácí scéně v Pardubicích. 5 vítězství, 1 remíza, 3 porážky, to je bilance Dvořáka, na druhé straně Neumann 2 vítězství, 1 porážka, znovu nízké váhy do 61 kg, kde se zkrátka těžko hledají soupeři a Dvořák v tomto utkání sice jasným favoritem, ale Neumann věděl, do čeho jde a samozřejmě zase něco jiného, když se vracíte. Tak jeden nikdy neví, jak ten borec bude vypadat, byť asi vy jste nějakou představu z tréninku měli. Ale Dvořák na mě působil vždy velmi talentovaným a zajímavým dojmem. Uvidíme, jestli to dnes bude platit. Zatím se zdá, že minimálně rychlost si ponechal. Tak David je obrovským talentem. Už vlastně od doby, kdy k nám začal chodit trénovat, tak opravdu jsme věděli, že tenhle kluk má namířeno hodně vysoko. Bere Neumanna rychle na zem v úvodu prvního kola, znovu 3 kola po 5 minutách vypsány. Takže opravdu to tempo, který tam nasadil. A dobrý loket tam minimálně jednou zasáhl, teď kladívka, které také dělají určitě svoji práci. Neumann zkouší zastavit ten tvrdý příliv úderů a další loket zlevé. Ale nádherně si ho tam dává, přišpendlil a drží si ho pod sebou a kontroluje si to. Tak cpe pravou nohu pod Dvořáka, aby se ho zbavil. Už si to tady zmiňoval, bavili jsme se o tom talentu Davidově, tak určitě i ta cesta, o který jsem se tady bavil, ještě zdaleka není u konce z jeho strany. Další tvrdý loket a pocit, že přesně to byl ten loket, který Neumannovi už vůbec nechutnal. A být Dvořák to vlastně ještě neviděl chvíli, tak Neumann v tu chvíli vzdal po tom loktu. Teď tenhle ten. A tady už vidíme. Tak dominantní výkon Davida Dvořáka a jeho 6. vítězství v kariéře. A obrovská radost samozřejmě, protože z nás teďka spadla ta tíha psychická. Víte, všichni ty víš samozřejmě, jaký to je vracet se po takhle dlouhé době.